Martine, vy půjdete pro majora. Na jeho záchranu máte pouze 10 minut. Kdyby to trvalo déle, museli by poslat záchranný tým pro nás. Pozor na stráže u brány, mají tam kulomet. Až prorazíme bránu, jděte dovnitř a najděte majora. Pak se sejdeme u náklaďáku. Angegriffen! Alle Posten besetzen! Ich wiederhole, wir werden angegriffen! Alle Mann auf ihre Posten! Der Feind ist durch Teď das mazejte Nordwesten pro majora! einmarschiert. Já zůstanu a zajistím Durch das nákladák! Lager nach Osten vor. Feindliche Truppen sind im Lager. Sie sind durch Nordwesttor vorgerückt. Achtung, wir werden angegriffen. Alle Posten besetzen. Ich wiederhole, wir werden angegriffen. Alle Mann auf ihre Posten. Zaklekněte a střílejte! Der Feind ist durch das Nordwesttor einmarschiert und rückt durch das Lager nach Osten vor. Feindliche Truppen sind im Lager. Sie sind durchs Nordwesttor vorgerückt. Dovnitř! Achtung, wir werden angegriffen. Alle Posten besetzen. Ich wiederhole, wir werden angegriffen. Alle Mann auf ihre Posten. Der Feind ist durch das Nordwesttor einmarschiert und rückt durch das Lager nach Osten vor. Achtung, wir werden angegriffen. Alle Posten besetzen. Ich wiederhole, wir werden angegriffen. Alle Mann auf ihre Posten. Zakleknout! Achtung, wir werden angegriffen. Alle Posten besetzen. Ich wiederhole, wir werden angegriffen. Alle Mann auf ihre Posten. Achtung, wir werden angegriffen. Alle Posten besetzen. Ich wiederhole, wir werden angegriffen. Američané, to mám štěstí. Tak jste si pro mě přišli? No tak jdeme. Na salutování není čas. Alle Mann auf ihre Posten. Zaklekněte a střílejte! Kryjte mě! Achtung, wir werden angegriffen. Alle Posten besetzen. Ich wiederhole, wir werden angegriffen. Alle Mann auf ihre Posten.
Alle Mann auf ihre Posten! Zakleknout! Achtung, wir werden angegriffen! Alle Posten besetzen! Ich wiederhole, wir werden angegriffen! Alle Mann auf ihre Posten! Achtung, wir werden angegriffen! Alle Posten besetzen! Ich wiederhole, wir werden angegriffen! Alle Mann auf ihre Posten! Zaklekněte a střílejte! Achtung, wir werden angegriffen! Alle Posten besetzen! Ich wiederhole, wir werden angegriffen! Alle Mann auf ihre Posten! Děkuju moc, kapitáne. Odvedli jste s vašimi chlapci výbornou práci. Pánové, byli jste vycvičeni pro speciální úkoly a já tu pro vás jeden mám. Vaším úkolem bude obsadit most. Celá akce je pod přísným utajením, takže nechci slovo most slyšet nikde jinde než v této místnosti. Doufám, že je to všem jasné. Pevně věřím, že se na vás mohu spolehnout a že tuto misi úspěšně zvládnete. Invaze do Evropy proběhne na 5 hlavních plážích v Normandii ve Francii. Část britské armády zaútočí na pláže Gold a Sword. Ve stejnou dobu zaútočí kanadská pěchota na pláž Juno a Američané na pláže Utah a Omaha. Nyní je celé východní křídlo nechráněné proti případnému německému útoku z oblasti Calais. Kdyby se Němci skrze tuto oblast dostali, mohli by jejich tanky bez problémů projet přes pláž Sword až dolů na pláž Utah a celou oblast obsadit. Naším úkolem je společně s 6. výsadkovou divizí zabezpečit celé východní křídlo tím, že obsadíme a udržíme klíčové mosty podél celé linie. Cílem jednotky D je tento most přes kanál Cannes. Až se setmí, tak vás naše kluzáky vysadí na poli poblíž mostu. Odtamtud vyrazíme a zabráníme Němcům, aby ten most vyhodili do luftu. Jeden z vás nás bude kryt kulometnou palbou a ostatní se postarají o zbytek vojáků. Jakmile získáme most, musíme ho udržet, dokud nepřijdou posily, což může trvat i několik hodin. Během té doby použijeme proti Němcům jejich vlastní zbraně, takže vám doporučuji se s nimi seznámit. Některé z nich máme na základně. Pánové, hodně štěstí. Rozchod! Nevidím místo k přistání. Proboha, Jacku, je to největší les v Normandii. Koukej pořádně. Taky ho nevidím. No, tak ho asi přemístili. Podle mých výpočtů letíme správně. Teď to nakloníme 2 stupně severně. Za 5, 4, 3, 2, 1 a bingo. Kurs 2 stupně doprava. Všichni se připravte na přistání. Řeka! Uvolněte padáky! Tak tohle bolelo. Jste všichni v pořádku? Milesi! Jo, jsem v pohodě. Mlčte a padejte! Pohyb, no tak.
Seržante Evansy, jsem rád, že jste pořád s námi. Máme štěstí, Němci si nevšimli našeho efektního přistání. Najděte si dobré místo, odkud budete střílet na bunkr. Budete krýt náš útok. Jürgen, hast du dort drüben auch was gehört? Es ist nichts, so wie immer. Bestimmt nur ein Stück von einem britischen Bomber. Die bombardieren gerade Caen. Die werden dort von unseren Kanonen beschossen, versuchen nach Hause zu fliegen und fallen dabei auseinander. Eigentlich sollten sie den Müll selbst wieder aussammeln. Sollten wir das nicht doch überprüfen? Das könnten auch Güter für den französischen Widerstand sein. Mensch, ich hab dir doch schon gesagt, was das war. Wenn du wirklich was tun willst, dann überprüf mal die Verkabelung auf der Brücke. Krycí palba! Evansy, střílejte na bunkr! Donuťte je zalézt! Kryjte se! Evansy, vraťte se zpátky ke kanonu a zničte ten tank! Vemte si sebou vojína Milse. Pomůže vám ten krám rozchodit. Jasně, rozchodím ho, za mnou! Rozchodím ho, za mnou! A je to pěkná trefa, Seržo! Kontrolujte zákopy!
Jo, stahují se!